Je tu nová Piano Talk Show, takže vás zdravím a dneska je mým hostem Ali Alajarov. Ahoj, Ali. Dobrý den. Ty pocházíš poměrně zdaleka, až z Turkmenistánu, což pro mnohé z nás vlastně už skoro nevíme úplně, kam to přesně zařadit na mapě. Takže co tě zaválo do České republiky? Studium. Já jsem studoval na střední škole v Americe, Erasmus takové pro středoškoláky. Pak jsem dojel dom a mamka mě ptala, jestli chci do Číny nebo do Česka. Já si říkám... A to je jako zajímavý výběr, Čína nebo Česko? Jo, začíná to na Č. A já jsem si řekl, mami, asi Evropa bude ta nejlepší, protože svobodně můžete cestovat, cestování mám rád. A takže jsem se rozhodl, že pojedu do Česka. A tobě nebylo ani 18 let tehdy? Ne, mi bylo 17. Takže když jsem přijel sem, mi bylo 17 a pak za 26 dnů mi už bylo 18, takže jsem mohl normálně pít alkohol. Začistím aspoň. Jasně. Tak to asi nebylo ten důvod, proč jsi asi jel do Evropy. Jako, ne. Pokládám, že to bylo to studium. Jaké to je, když je člověku takhle 17, 18 a dojede úplně na druhý konec světa, nemá vlastně rodiče, nikoho nikde a neumí jazyk? Když jsem dojel do Ameriky, tak mi bylo 16 a už jsem měl nějakou praxi s tím, jak se bydlí někde v cizině. Řeknu, že Amerika byla úplně to jiná planeta. Pak jsem přijel sem, to byla taky stejná jiná planeta, ale zamiloval jsem se do historii toho města, kde bydlím teď. A to je docela... Takže do Brna. Přesně tam tak. Že diváci do Brna. že bydlíš v Brně. Brno one love. Takže jsem dojel tam a já nevím, za 6 měsíců jsem se naučil česky, pak jsem dostal práci, pak jsem dostal to je docela neuvěřitelné, jak to bylo těžké naučit se česky, protože spousta lidí se učí, většina Čechů se celý život učí anglicky a prostě se to nenaučí v životě. A pak přijde někdo takhle jako ty a za 6 měsíců umí česky, což je pro nás úplně science fiction. Já si myslím, že to kvůli tomu, že jsou ukecaný. Ale my jsme bilinguáli, bývalý Sovětský svaz, Turkmenistán taky patřil do toho. Umím taky rusky, svobodně, takže to je stejná rodina, takže nebylo až tak daleko, nebylo až tak těžký pro mě se naučit. No, protože jsem jakoby na začátku pletl dívku a děvku. Takže třeba když jdeš do baru, tak jakoby oslovoval jsem jakoby trošku jinak. Jo, že si trošku mohl urazit. Přesně tak. A oni si jako dívali na mě a říkám, shit. Něco jsem řekl špatně, ale pak jsem jakoby pochopil po pár týdnů, že ty jo. A ty máš jednu zajímavou vášeň, která se pojí i k tomu místu, odkud pocházíš, a kterou bys nám vlastně i nám Čechům chtěl předat a naučit nás taky jakoby něco okolo toho. A založil jsi kabinet huličů. Jo. Tak a teď jako nebojte se, jo, není to o drogách. Žádné drogy. Neprodáváme. Takže co je 18 plus jenom. Tak, co je kabinet huličů? Kabinet huličů je vlastně dýmkárna v Brně, která funguje jenom o víkendech, protože během týdnu tam je holičství a to se jmenuje kabinet holičů. Jasně, takže kabinet holičů se o víkendu mění na kabinet huličů. Jo. Protože oni mají 2 místnosti, jedna je čekárna, tam, kde stříhají. V tom mi pomohl můj dobrý kámoš, Tom Holič. On mě stříhá už 2 roky a řekl, chlapče, vím, že máš rád ty vodní dýmky, ty máš tu vášeň a chceš jakoby začít ve velkým úplně. A on řekl, hele, udělal jednu akci v pátek, třeba dojdi do kabinetu holičů, udělal nějakou akci s těma ochutnávka vodních dýmek a uvidíme, jak to bude. Po jedné takové páteční akce jsme dostali docela dobré recenze a všichni byli spokojeni. Takže lidi jakoby řekli, nejlepší dýmka v Brně a jsme dostali jakoby takovou našu cílovku. Pak, a ty jsi nemohl najít jakoby dobrou dýmkárnu v Brně? Vím, že čajovny tam existují. Čajovny ano, ale... V čem to teda je?
Třeba v tom, že jde o tom zákazníku. Jde o to, že ty musíš naučit toho zákazníka, jak správně kouřit. Protože to není jeho chyba, když začne škrábat, nebo on začne nějaké špatnou, jakoby to. To je prostě na tom, že potřebuje zaprvé používat kvalitné suroviny, tabák a tak dále, kvalitné třeba jakoby korunky a kvalitní ty vodní dýmky. To je dobrý, když zainvestuješ do té kvality, protože to si pak vyplatí během nějakých pár let a tak dále. Než že dojdou k tobě jakoby lidi a budou zklamaný, tak nikdy nedojdou zpátky. Možná to je tím, že nikdy nezastavím se učit novým věcem. Stále vždycky se dívám na, co se děje v Rusku třeba, protože dýmkářský svět v Rusku, to je divný, ano, že on je takový obrovský, víc než v Egyptě nebo v nějakých arabských státech. Právě se divím. To je takové jako, za poslední 2 roky tam jako vybudovalo se víc než 100 dýmkáren, ale určitě Rusko je jakoby obrovské, že jo. Tak vždycky se vzdělávám. A vždycky poslouchám, co ten zákazník mi řekne. Protože to jsou recenze a zákazník vždycky má pravdu. Takže se snažíme tak naučit svoje zákazníky a jí jakoby dát to nejlepší, co můžeme zatím dát. Co ten zákazník vlastně dostane? Co je to, proč vlastně přijde do té dýmkárny? Co tam zažije? Když dojdete do nějakého koktejl baru třeba, ten barman, vy se sednete na bar a on s váma rád pokecá. Ovšem. A pak dojdete až zase a bude váš kámoš. Že? On bude u vás vědět všechno. A v dýmkářském světě to je stejný. Já chci donést takový podnik do Brna, kde každý bude milej. Že my vás chceme, zákazník, hosté, my vás chceme tady. A další věc o té chutě ty dýmky. Protože některé jakoby jsou zvyklí třeba 2 jablka nebo něco takového, jako klasika. Ale já mám rád, když ta příchuť, ten kouř začíná na začátku jazyku a na konci cítíš až tady. Takže zapojují se všechny ty receptory, které máš uvnitř, že třeba na začátku jazyku cítíš jahodu a až na konci tady cítíš citron. To je zase tím, jak to namícháš ten tabák. Aha, takže ty ho mícháš sám? Jako já mám různé ty značky a já musím s tím popracovat třeba 40% jahody nebo 60% a jak to udělat. Takže to je další věda, kterou se snažím se naučit. V univerzitách bohužel to je jakoby, to neříkají. Tak, jaký je teda plán do budoucna? Otevřít vlastní dýmkárnu? Teďka hledáme prostory. Hledáme prostory a hledáme určitě i financování. A totiž já si myslím, že my uděláme dobrou konkurenci, protože když ve městě je dobrá konkurence, tak ostatní čajovny začínají zvyšovat svou kvalitu taky. Oni se začínají učit. My nechceme být jediné nejlepší dýmkárna na celé Brno. Ne. My chceme jenom změnit ten svět dýmkářský. Chceme to vylepšit. Chceme, aby naše zákazníky a naše hosté byli vzděláni, aby oni tomu rozuměli, tomu rozdílu. Věděli, co je dobré, co je kvalita, kde jí hledat. Protože stejně co třeba udělali jakou evoluci, bar, který neexistuje ve světě baru v Brně. My jdeme po jejich stepu taky. Snažíme se. Tak jo, jak já teda moc držím palce, ať se daří, ať se dýmkárna brzy otevře a já určitě budu patřit k zákazníkům, rád se zastavím. Takže moc děkuji za rozhovor a ať se daří. Děkuji vám moc krát za pozvání a přeji všem hezký zbytek dne. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videem, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé druhé úterý.